Já si myslím, že angažovaná vlastně je jako každá tvorba, protože pokud nejsi angažovaný, tak nemáš moc prostě proč jakoby tvořit. U nás je to ještě pokřivený tím, jak jako v minulém režimu, co znamenala nějaká angažovaná, že jo, poezie třeba prostě, to je asi teď jako jiný a já si myslím, že veškerá ta tvorba i moje, kterou dělám, je prostě pokus, že jo, taková jako zkouška, prostě člověk jako hledá vlastně to, jak říct to podstatný. Tak milé publikum knihovny Václava Havla, já vás dneska zdravím z lavičky Václava Havla. Je to jedna z mnoha laviček, které jsou roztroušené po celé republice. Tahle konkrétně se nachází v Brně pod Petrovem a sedím na ní s Radkem Štěpánkem, básníkem, vystudovaným environmentalistou a mimo jiné PR-istou nakladatelství Host, kde taky vede nebo redakčně spravuje edici Klimax, která se věnuje autorům světovým, který píší o klimatické změně a jevech, které tahle změna provází. Tebe vnímám hlavně jako básníka, ale ten rozhovor bych zahájil citací Václava Havla z projevu, to znamená z textu nebásnického. A je to projev ze summitu tisíciletí OSN, který proběhl v New Yorku 8. září 2000. Dámy a pánové, ať se setkám s jakýmkoliv problémem dnešní civilizace, vždycky nakonec narazím na jedno základní téma. Na téma lidské odpovědnosti. Nejde přitom o pouhou odpovědnost člověka ke svému vlastnímu životu či přežití, ke své rodině, ke své firmě nebo k jakékoliv jiné komunitě, ale o jeho odpovědnost před nekonečnem a věčností. Prostě o jeho odpovědnost za svět. Ano, zdá se mi, že nejdůležitější, o co třeba v éře globalizace usilovat, je globální odpovědnost. A já než tě nechám zareagovat na tenhle ten text, tak bych přečet ještě jinou krátkou ukázku, a to je z tvojí sbírky Hits sunt homines. Je to tvoje předposlední sbírka, a ve který se stejnému tématu věnuješ vlastně v mnoha textech. A mě hodně jako vnitřně urvala tady ta báseň, která se jmenuje Minula doba vymezování. Minula doba vymezování. Území lvů a draků zmizela v bezbřehé poušti lidí. Z kopců jsou krtince, z pralesů lesy, z řek potoky. Vždy jsme spěli k této chvíli a snažili se dospět. V rukách už nedržíme globus, ale celou země kouli. Síla myšlenky zatím pokořila každou hranici, ale jak silná má být myšlenka, aby uchránila dobytý prostor? No a Ráďo, moje první otázka na tebe je, protože máš přehled o současných myslitelích vlastně té globální změny, jestli vidíš nějakou myšlenku, nějaký pojetí světa, který by mohlo vlastně znamenat ten zodpovědný přístup, tu pozitivní změnu. No vidím, jo, vidím. Teď to řeknu možná nějakou takovou jako fakt jako kacířskou myšlenku, obzvlášť tady na lavičce, kde pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí, jo? Tak já si myslím, že musí být za prvý musí být překonaný ten koncept toho vítězství, jako že nic nezvítězí, ale hlavně musí se všechno začít chápat jako nějaký celek, jo? Že musí skončit nějaký to rozdělování, černá, bílá, jo. A tohle jsou jako už věci, které samozřejmě některý myslitelé, třeba David Abraham, nebo on to říkal už James Lovelock v té své teorie Gaia v roce, tuším 1973, nebo prostě v těch 70. letech, jo, že Země je prostě jeden velký živoucí organismus a že takový ty myšlenky, že jeden přežívá proto, že sežere toho druhýho, tak ono to tak sice zjednodušeným pozorováním může vypadat, ale vlastně, když se na to koukneme jako do detailu, tak a přestaneme třeba uvažovat o životě a o smrti právě jako o různých polaritách, tak zjistíme, že ta smrt je prostě začátkem pro
pro velký život. Že když prostě tenhle strom teďkon je tady sám, protože je zdravej a mladej, ale až tu bude prostě za 500 let a bude prolezlej broukama a budou v něm hnízdit prostě desítky druhů ptáků, tak vlastně ten strom se stane jako tím svým umíráním, se stane základem života pro strašně velké množství dalších jiných jako druhů rostlin, živočichů a všeho možného. A takže vlastně, když se na to jako koukneme takhle dopodrobna, tak vidíme spíš jako ohromnou spolupráci, kterou my nejsme vůbec zatím schopní jako popsat, ale pravděpodobně jako mnozí z nás ji cítí a vlastně ji hledají. Ale jestli teda není zánik něčím černým, něčím negativním, tak co tím, proti čemu vlastně by se člověk měl na individuální nebo na společní úrovni jako postavit? Co je tím? Jako to utrpení nebo ten disbalanc nějaký, který v přírodě probíhá? Já si jako myslím, že třeba i ta naše nějaká zvýšená jako spotřeba nebo prostě je únik od toho, že my vlastně hledáme nějaký ten návrat, že jo, furt do nějak z toho ztraceného jako ráje, jo? A možná ten ráj, jako teď samozřejmě to je takový jako hloupatý o tom takhle mluvit, jo, ale možná je právě v tom nedělení, jo, že možná, no, jako co je ten úkol, to já nevím, co je jako náš úkol, jo, já nevím, ale rozhodně vím, že když budu tenhle strom brát jako svýho kamaráda, nebo prostě jako živou bytost, kterou jako bezesporu je, ale já, když to prožiju opravdu, že je živej, jako, protože on fakt je živej, to už víme. Víme dokonce, že on ví teďkon, že tady pod ním sedíme. Víme, že prostě když se ho dotknu, tak on na to nějak reaguje. Akorát my to prostě nevidíme, ale když jako my to prožijeme, my to přijmeme jako za danou pravdu a teď jako stovky let žijeme v tom, že ten strom, jako stovky let nás přesvědčují v tom, že ten strom je mrtvej, že jo? Nebo je nějak jako mnohem níž živej na nižší úrovni než my. Jako podle Descartes pravděpodobně, já nevím, co by byl ten strom. Ale já asi by neměl duši. Ale vlastně. Já s Descartesem jako určitě nesouhlasím a je potřeba se vrátit hluboko pod toho, jako před toho Descartesa. A toho Descartesa asi si ho nevšímat nejlíp a jít jako jinou cestou a vrátit se k tomu, že ten strom jako o nás tady ví. Ale jak to udělat jako bez nějakého úplně ezoterického balastu, jo? Nebo abys... Hele, nevím, ale jako já když pozoruju, a ty to asi víš na svý dceři, že třeba ty děti, oni jako jsou poměrně dost biofilní, že jo? Oni, a my je pak naučíme, že vlastně to, co oni vidí jako děti, tak je jako špatně. Ale tak možná bychom mohli začít tím, že bychom je přestali učit, že je to špatně a mohli bychom je nechat jako... Oni by nám mohli taky ukázat jako ledasco. No. Je pravda, že mě to připomnělo to, co píše Hanna Lieberová, přední bioložka v doslovu k tvojí sbírce, ze který jsem tady citoval. Aha. Tak ona píše, že když dáš dětem nakreslit zahradu nebo místo bytí, tak oni všichni začnou automaticky kreslit tu rajskou zahradu. Ty jako kytičky nebo jako domov, tak oni nakreslí prostě domeček uprostřed zeleně, přestože třeba byli na jižáku nebo prostě v nějakém slamu, tak vždycky kreslí tu rajskou zahradu, protože to je to něco jako přirozeně vlastně asi chceme všichni nebo máme rádi. No. Když jsem zmínil to Hanku Lieberovou, to je vlastně... No, ona je to je moje profesorka, která vlastně tady zakládala tu katedru humanitní environmentalistiky, kterou já jsem pak na ní vystudoval. A ona tam o tobě mluví jako o environmentálním básníkovi, což je taková jako nálepka složitá, protože já vím, že ty jsi o přírodě psal v podstatě od chvíle, co jsi začal psát, dřív než slovo environment se nějak jako dostalo do běžného úzu jazykového. Z tvých básní je cítit jako cit pro velký pozorovatelský detail, že si všímáš jako drobných zlomenin jak v krajině, tak v těch zvířatech. Často mluvíš o vyschlých třeba potocích, korytech vyschlých potoků, který jako rozpoznáš podle nějakých druhů rostlin, které tam po ní zůstaly, ty hadí kořeny. A mě to vlastně připomíná často, když čtu tvoje básně, lidové písničky nebo lidovou poezii. To je podsta, to je krásný. V tom smyslu, že to připomíná jako spontánní texty člověka, který žije té přírodě blízko. Napadlo tě to někdy vlastně, že přestože formálně samozřejmě to jinde, ty jsi jako intelektuál, ale tím citem vlastně se přibližuješ té lidové poezii. No tak ta lidová poezie tady přetrvává prostě staletí a dotýká se všech, že jo. Jako jo, lidová
píseň vlastně, to je zrovna něco, co jako nedělí to posluchačstvo moc. Takže když to říkáš, já jsem nad tím teda nikdy nepřemýšlel, ale vlastně pokud to tak je, tak je to nějaký mezník, jako pro mě, který ho si vážím. Vrátím se k té profesorce, zmíněný paní profesorce Librový. Ona vlastně byla první, no pokud vím, kdo u nás začal používat termín environmentální žal, nebo je taková velká propagátorka toho. Ten termín bohužel, nebo bohužel, těžko říct asi bohužel, ale každopádně přerost do nějakého mainstreamu a začíná se používat už docela jako vlastně kýčovitých někdy i jako souvislostech, ale tak, jak jsem to chápal, já když jsem četl její texty o tom, tak je to zkušenost, kterou prožívají lidi, kteří právě je častá u vědců, biologů, kteří se třeba zabývají jedním konkrétním druhem a vidějí ho v dlouhodobé perspektivě a ten žal, nebo ten smutek, nebo tu depresi z toho vymírání, odcházení, z té proměny prožívají v tom jako mikroskopickém jako pohledu na tu konkrétní věc, která se prostě mění a oni s tím nemůžou nic udělat. Ty nejsi vědec, ty jsi básník, byť teda jakoby vzdělaný environmentálně. A přijde mi, že ten environmentální žal si možná jako se tam někdy jako míhal jako třeba v těch starších textech, ale teď v těch nových mi to kolikrát přijde až jako environmentální vztek. Je to správný podezření. Ale nejvíc vzteklá je právě ta báseň Party's Over v předposlední v té knižce Jsou nomenes. A od té doby to jsem byl fakt nasranej a tam to jako vytrysklo na povrch úplně. A já myslím, že ten environmentální žál, je pravda, že Jana Librová s ním přišla. Já si myslím, že to jako může mít fakt leckdo a z let z čeho, že to nemusí být jen ty vědci, ale fakt to může být. Já vidím teď, on prostě to zažívá skoro každý popravdě okolo mě. Je to téma, vím, že moje manželka je psycholožka a vím, že prostě i mezi psychologii jinými se to řeší prostě hodně, protože prostě když někde ti vykácí starou alej třeba, kterou ty chodíš prostě od dětství, tak už jako ty jsi s tím místem srostlej, nebo když ti prostě kvůli dálnici srovnají se zemí nějakou louku, kterou máš rád, že jsi tam chodil před 50 lety se svojí manželkou na rande, jo, tak se tě to prostě dotkne a tohle všechno podle mě ten environmentální žal je samozřejmě ta proměna světa jako je permanentní. Takže je jasný, že každý člověk má prostě nostalgii po tom třeba dětství svým nebo takhle, jo. Ale myslím si, že proto je, my to jako víme teď, že ta zátěž, kterou člověk té planetě způsobuje nebo prostě tomu svýmu okolí, je fakt jako enormní, tak proto možná to zasahuje teďkon tak hodně moc lidí. A samozřejmě prostě to, že na to pak jsou ty reakce jakoby různý a že to může být až jako zprofanovaný. To se asi stane jakoby každému pojmu, který nabide nějaký jako relevance. Jo. Což jenom potvrzuje ale to, že vlastně je to všudy přítomný tady kolem nás a může to cítit jako leckdo a vlastně nás to jako všechny spojuje, což je podle mě to, o čem jsem trošku mluvil předtím. To spojuje podle mě nás úplně všechny. Nás to spojuje i s těma zvířatama, i s těma rostlinama, protože podle mě ten žal ve skutečnosti jako z toho, že se to mění tak brutálně, razantně a jako nepřirozeně a příliš rychle, že na to nikdo nedokáže zareagovat, včetně lidí. No. A ty na osobní úrovně se ho zbavuješ tím psaním, myslíš? Nebo já jsem si vytáhl ještě, jak jsem řekl, si vysekávám z těch básní ty verše, jo? Tak jsem si vytáhl jeden, který mě taky zasáhl, a to je báseň nedovede zbavit bolesti, jen jí zvěčný, aby pak rychle zastárla. To mi přijde dobrý. Tak to prostě je. Hele, a co ty si, to mi třeba jako přivádí k otázce angažovanosti v umění. Že prostě jako vždycky podle mě hrozně ošajstlich a já nevím, já jsem poslouchal včera jeden rozhovor starší s tebou, ve kterém popisuješ, jak takový krajní životní zážitek na ostrově Pak, kam se často vracíš,
kde si málem přišel o život během nějaký šílený bouřky, tak tě ved k tomu, že prvá, která, že ses nechal pokřtít, že si jako našel cestu k Bohu, ale druhá tě ved k tomu, že ses rozhodl napsat jako velkou vlastně utěšující, angažovanou báseň, skladbu Eroze. Což rozumím tý jako osobní pohnutce, ale zároveň je to věc, která vždycky bude nějak jakoby jako umění, který zpracovává společenské otázky, obzvlášť v poezii nebo v médiích, které jsou primárně vlastně založeny spíš na citu než na hlavě, nebo bývaly, tak je tak jako tančený jako na špendlíku, jo? Nebo nevím, jestli tak taky vnímáš. Jak... No to jako vnímám, ale tak hele, to by, jako o čem by to umění mělo být, když ne o tančení na špendlíku. Jako víš, že... Jasně. Jako to, jestli ale, teda... ale třeba postupuješ ty sám sebe jako reflexy, jestli vlastně se nebiješ no pořád, jako za nějaký téma, jako pionýrsky. Ne, tak prostě. Jako každý den, jo, jako fakt, jako mě i teď, když se o tom bavíme, tak vlastně vím, že je hodně, jako prostě to fakt důležitý, jako volit slova. A nejenom v těch básních, ale i v tom, jako v té mluvě. S lidma třeba, jo. Ale na druhou stranu i vím, že i já sám se prostě vyvíjím. Vím, že někdy jsem víc naštvaný, někdy míň. Vím, že někdy schválně říkám i věci, aby jsem ostatní lidi prostě nějak vyburcoval a ono to má úplně jiný efekt. Jo, jako, že už jsem si zkusil jako různý ty přístupy k tomu. A jako já si myslím, že angažovaná vlastně je jako každá tvorba, protože pokud nejsi angažovaný, tak nemáš moc prostě proč jakoby tvořit. Tady spíš jde o to, o tu angažovanost jako v tom, a u nás je to ještě pokřivený tím, jak jako v minulém režimu, co znamenala nějaká angažovaná, že jo, poezie třeba, prostě to je asi teďkon jako jiný a já si myslím, že i to, jako, vše, jako veškerá ta tvorba i moje, kterou dělám, je prostě pokus, že jo, taková jako zkouška, prostě člověk jako hledá vlastně to, jak říct to podstatný a kde to najít a no takže to ale jako zároveň znamená, že prostě i sám sebe třeba reviduje a jako hodně těch textů mých vlastně vzniká jako nějaký myšlenkový dialogy s lidma, který mám třeba rád, jako autory. A i sám se sebou vlastně třeba po několika letech, že sám sebe jako reviduju, protože něco napíšu a pak zjistím, že jsem se třeba mailil, jo? Nebo že už to teďkon prostě takhle jako nevnímám. Nebo nejsem tak ostrej třeba. Hele, aby jsme trochu ulevili tomu rozhovoru taky, tak se zeptám možná trochu banálně, ale vím, že ty přírodou chodíš hodně, jsi původem teda ze Šumavy, jsi prachatický básník, rybář, teďka se částečně přiženil do kraje Otakara Březiny k Nový Říši. A tak se chci zeptat, co ti v poslední době udělalo největší radost v přírodě? No, všechno, každý den. Vytáhni něco. Ale vytáhnu to, co zjistil jsem, že přiletěly pravděpodobně už vlašťovky k nám jako do Nový Říše, do dvora. Už tam asi spali jednu noc, protože bylo na kadíno pod lampou. Ale neviděl jsem je, takže zase brzo jako odlítli a možná letěli dál, ale minimálně už tu někde jako vlašťovky jsou. No, pak mě potěšilo, že každý den teď chodíme sbírat kopřivy a bršlici a už prostě to jako jaro je v plném proudu, ať se to nezdá furt. A to jaro vlastně, který je letos, tak mi dělá radost a i loni mi celý rok udělal radost tím počasím, který vlastně se blíží tím charakterem k tomu, co jsem znával. A je takový, jako zdá se mi, že i to jaro letošní je takový pozvolný, takový, jako jaký si pamatuju, že jo, není to tak, že by teď bylo najednou 40 stupňů prostě v dubnu. To jsem rád. Hele, to je ještě jenom, to je věc, která se nám v tom rozhovoru opakuje víckrát, že vlastně máme tendenci té nostalgie, tomu, co si pamatujeme, přisuzovat jako pozitivní hodnotu. A to je podle mě matoucí možná trošku, ne? Já vím, tohle to je samozřejmě nebezpečí, ale to je to, o čem jsem mluvil, že jo. Ale prostě já vždycky, když vidím, že třeba na jaře je jdu na ty pstruhy a vidím, že tam je dost vody, tak vlastně to nebylo jako teď
posledních pár let pravidlem, že jo. Od toho roku 2015 to bylo dost jako špatný. A letos to vypadá, že ty vody je dost, tak třeba z toho mám radost velkou. No. Hele, a já bych teda tenhle rozhovor jsme začali s mým citátem Václava Havla, sedíme na lavičce Václava Havla, tak bych to zakončil otázkou na to, jestli vlastně máš k Václavu Havlovi nějaký vztah, jestli myslíš, že třeba, protože pro Václava Havla, mám pocit, že to byl poslední vlastně mainstreamový politik, který se třeba ekologickým tématům jako programově věnoval opakovaně. Jo, jako... A netuším, ale jestli tě to v něčem mohlo jako někdy inspirovat, anebo naopak, jestli vlastně máš spíš složitý jako kritický vztah. Hele, jako to je dobrá otázka a jsem rád, že jsi mi ji dal, protože mě vždycky vypráví mamka, že když jsem začal mluvit, to znamená, když prostě někdy mi byly 4 roky nebo tak, a bylo, že jo, už po revoluci teda, tak že jsem chodil po Prachaticích a na všechny jsem dělal Václav Havel, to je náš prezident, jo, a tohle se do mě nějak asi otisklo, protože ono je to i tím, že asi tohle prostě, jako si myslím, že cítí řada lidí, že já jsem měl to štěstí, že jsem, a asi všichni, to bylo prostě období, kdy jsme měli za prezidenta jako člověka jako mimořádných kvalit, prostě který možná ještě ani nejsme jako schopní docenit úplně. A pak nastoupili dva prezidenti, který už vlastně teďkon dohromady máme díl, než jsme měli toho Václava Havla, jo. Ale mně je to jako strašně líto, protože já jsem prostě vyrůstal a dospíval a ty moje názory se formovaly v době, kdy tu Václav Havel prostě s náma byl. A uvědomuji si, jaká je to neskutečná ztráta, že ho prostě tady nemůžeme mít nějak jako pořád jako s náma, protože on tomu dával jako svou osobností prostě všemu dával nějakou jako nastavoval nějak zrcadlo, mi přijde. A když pak umřel, tak od té doby to jde jako od 10 k 5 mi přijde, i s tou třeba politickou kulturou, jo? Že ty lidi se fakt chovají, i když pominu prostě, co říkají, tak se i chovají, jako, že se na tom moc nedá koukat. Takže i ta noblesa, nebo prostě ta lidskost, ten duch, prostě tak to je něco, po čem jako prahnu a chybí mi to. A, no a myslím si, že, jo, že to, že jsem vlastně v této éře tohohle člověka jako mohl dospívat, tak taky, že se to do mě otisklo, ani nevím třeba jak, ale rozhodně jako velice silně. Hele, abychom tady jenom nebudovali pomníky, tak mi prosím tě dej, nebo všem, kdo se na ten rozhovor podívají, nějaký tip na současného myslitele, který ti připadá vlastně inspirující, klidně někoho, koho vydáváte v té ediční řadě Klimax, nebo se chystáte vydat nakladatelství Host, kdo ti přijde vlastně jako nějak, jako, že ty věci pojmenává nově, živě a komplexně. Já jsem jako zapomněl, že vlastně se bavíme jako na půdě knihovny Václava Havla, kde to asi říká jako leckdo tohle, ale já, takže asi to slýcháš jako mnohem častěji, než třeba jako normální člověk, jo. Ale jo, no pro mě je zásadní, poslední dobou, koho jsem jako potkal a koho bychom nebo poznal, tak to je podle mě pro mě zásadní myslitel David Abram, který mu vyšla tak asi před 10 lety knížka v Dharmagáji, nakladatelství Dharmagája, Kouzlo smyslů. A on potom, to Kouzlo smyslů je vlastně o tom, že jakým způsobem nás proměnilo písmo, vynález písma. A co to písmo způsobilo právě v tom našem oddělování se od světa jako hmotného. Jo, protože on vlastně jakoby říká, že a to, když si to si člověk jako uvědomí, to je jako jednoduchá myšlenka, že vlastně my když něco i napíšem, proto jsem rád, že jsi říkal o té lidové poezii, jo. Že ta lidová poezie totiž je vlastně ústně předávaná, jo. A on
porovnává to, co se s náma děje, když něco ústně předáváme, a to, co se děje, když to zaznamenáváme tím písmem. A tím písmem my vlastně komunikujeme jenom lidi sami mezi sebou, kdežto když tady povídáme, tak ten strom nás jako fakt reálně může slyšet. Asi pravděpodobně slyší. No. A ten David Abram potom napsal ještě jednu knížku, která se jmenuje Becoming Animal, a já teďkon to je poprvé, kdy to jako říkám veřejně, ale jsem za to fakt strašně moc rád, že to můžu říct, že ta knížka Becoming Animal by měla vyjít, protože jsme jí koupili na ní práva, takže připravujeme nějaký její český vydání. Skvělý, tak to byl knižní tip na závěr. Já doporučuji všem našim divákům sbírky Radka Štěpánka, protože jsou intenzivní a přijdou mi jako důležitý literárně, pocitově i nějakým vlastně poselstvím, který ukazuje, že ta angažovanost nenutně musí být podezřelá, jak jsme se o tom tady dneska bavili. Tak rád, moc děkuji, že jsi přijel rozhovor a budu se těšit na rozhovory po rozhovorech a rozhovory po rozhovorech. Já taky, děkuju moc a díky za pozvání. Díky.